A jdeme si odpovědět na první, nebo respektive na 3 otázky z Instagramu, co jste mi psali. Jsem smutnej. Ve 2 hodiny ráno mě zbudí hrozný hučení. Říkám OMG. Zaparkoval vedle mě frigo. Tak dobré ráno. Je úterý, my před sebou máme nabitý program, já už se hlásím. Jedeme si poprvé v tomto týdnu naložit do Nákla a naložíme si, povolíme do Prostějova a potom v Prostějově, jak složíme, tak si naložíme na Čechy, valíme na Čechy a potom složíme Čechy, naložíme a valíme do země zaslíbené, do Německa. V Německu máme tento týden naložit, nebo respektive složit a naložit. Jsem na to zvědav, protože nikdo tam ještě od nás nebyl, nebyl jsem tam ani já, nebyl tam od nás absolutně nikdo. Takže jsem zvědavý, jak to zvládnu, jaký to bude. Vidím, že za náma je kolega, tímto zdravím Dennyho na Instagramu, ten s tou červenou ovečkou, nebo jak se to jmenuje. Tak ho zdravíme, posíláme mu hromadu lásky, ukážeme mu, ať nám předjede, ať máme pěkný záběr. Tak a u nás bude předjíždět, tak se na něho můžete mrknout na Dennyho. Zátrobíme mu a už nás předjíždí kocoureček. Blikneme mu. Ale počkat, doufám, že nás teďka pustí po tom Nákle, protože věřím tomu, že jede do Nákla. A to my zrovna nepotřebujeme takovou ztrátu času. Tak jsem na to zvědav. Dobrá, dámy a pánové, tohle byl dnešní úvod našeho týdenního track vlogu. A doufám, že vás to bude bavit a my jdeme něco dělat. Jsem smutnej, protože tak jak jsem se těšil na elektrickou plachtu, tak se mnou asi stále nebaví, protože jsem přijel do Nákla, chytil jsem tady tohle kouzelné tlačítko a že chci odplachtovat. No a co se nestalo, plachta nejela, že? Takže jsem vylezl po žebříčku, odjel jsem takovou zátku, nasadil jsem kliku a začal jsem motat. 15 minut, dámy a pánové, 15 minut mi trvalo, než jsem odmotal tu plachtu až do konce. Hej, to je prostě první pracovní den jako hrom. Takže jsem volal na dílnu, ti už tam mě čekají a konečně teďka se ještě doskáču naložit a jedu na dílnu to spravit, no. A potom teprve vyrážíme. Takže za mě asi jako úterý bych dal 10 z 10 zatím. Super čupr. Tak, konečně plachta je opravená, rozchodili jsme zámek naštěstí, takže dobré. Já vám potom, až budu nakládat, tak vám natočím, jakým způsobem to funguje a co se vlastně stalo, že nám to nefungovalo. Až proč nešla ta plachta. Kvůli tady tomuhle. Tohle je kouzelný tlačítko, který zamáčknete, tak vlastně přestane mě jít proud do plachty a vlastně ovladač nefunguje. A chlapi na dělně asi, jak mě to rozpřávali, tak si spletli tlačítka. A místo tohohle, na zabržení návěsu, zmáčkli tohle. Tak proto mě to nešlo. Samozřejmě jsem měl problém s tím, že zámková díra od toho klíčku mě tam nešla, takže to nešlo odemčit, tak jsme to museli potom s klukama olejem prostříkat, nechat působit a rozchodit to, protože ten zámek se nechtěl absolutně pootočit, jak se do toho dostává prach, je to na prachu, samozřejmě různými saponáty a tak dále, to udělalo hroznou paseku. Tak a to je vše.
Tak máme docela zpoždění, docela velký zpoždění na to, že máme do 3 hodin nakládat pak ještě v Plzni. Tak jsem zvědav, jakým způsobem to dneska dopadne, protože říkám, to zpoždění, tady na nás někdo bliká, tak bliknem, nazdar, nějaká skanča. Takže jsem na to zvědav, jak to dneska budeme stíhat, no, na to, že jsme stávali brzo a že jsme všechno jakoby chtěli stíhat, tak to vůbec nejde podle plánu a já jsem na to hrozně zvědavý. Tak dámy a pánové, já se vám hlásím asi po 200 kilometrech. Proč se vás hlásím? Protože jsem projížděl, teď jsem vyjel z města nebo obce Orlík. Taková krásné městečko, vesnice, nevím, kolik to má počtu, kolik to má obyvatel vůbec, ale působí to jako vesnička spíše. Takže se teďka projel tady mají tam krásný most přes řeku, kterou jsem vám chtěl natočit, bohužel jsem se zamyslel a zapomněl jsem na to, takže se máte těšit určitě na co do příštího videa, protože na to nezapomenu, jelikož mi to nedá ani spát. Ale zpátky k tématu, je 14:17, jo, 14:17 a my momentálně by se třeba teďka už jako měli aktuálně nakládat, jakoby, jo, do Německa. S tím, že nemáme ještě složenou tu furu, kterou jsme nakládali v Prostějově. Let's go! Takže absolutně dneska katastrofa, nevím, co se stalo, jestli všichni si řekli, že pojďme na silnice, pojďme vyjet, pojďme udělat kolonii. Ne, jako musím se přiznat, že už to kazilo od rána, kdy v mě opravdu překvapila ta plachta. Dneska ráno, i když jsem nezaspal, což se mi poslední dobou hodně stávalo, tak jsem do nákla přijel v celku brzo. Ale mohl jsem tam být o něco dříve, ale zbrzdil jsem se nějakým způsobem na vyskládávání věcí. Dneska mi hrozně trvalo vyskládat si věci do ledničky, nachystat si věci jakoby do toho, protože já nemám rád, když věci jsou někdy položené tady, jo, nebo na to vždycky si pozuklizím, hodím si kabele na vrchní postel prostě a mám také jako rád, když je tady jako tak čisto a pěkně, vždycky si nastartuju, vyfoukám si kabinu, utřu si prachy, když to dělám v pátek, když jdu třeba z auta ven, tak to vždycky prostě takhle udělám, i když jako do toho auta přijdu, jako co když jako tady se mohlo prášit, rozumíte, tady jako mohl mě někdo sobota, neděla, jo, já nevím, nějaký mouchy nebo něco jako party, všechno party, mohlo tady být nějaké prach a to, tak to vždycky vyfoukám, pozutírám a prostě potom vyjíždím. No, tak pak jsem se zdržel samozřejmě s tou elektrickou plachtou, která mi nešla, takže jsem musel motat. No a samozřejmě to všechno vytkilo v to, že pak Brno samozřejmě, tam jsme stáli, pocukovávali a tohle, tam toto. A říkám, no, je teďka 4:03 a my ještě nejsme ani složení, takže se dneska složíme, přejdeme si k Plzni a asi pro dnešní den padla. Takže jsem docela zklamán, protože jsem myslel, že to budu stíhat, když jsem tak dobře a efektivně ráno vstal a ono prostě prdlačky, takže prostě smolíček, no, jsou dny a nejsou dny a dnešní den nebyl náš den. Rada pro začínající řidiče, jakmile máte volné místo, okamžitě ho berte, protože potom se vám stane to, co mně, a to je to, že už hodinu jsem mohl být zaparkovaný, 1,5 hodiny. Jezdím po Plzni, hledám místo, protože když jsem jel do Plzně, tak žádné místo volné nebylo. Když bylo, tak říkám, hele, mám ještě to 45 minut, 50 minut do Plzně. Pojedu blíž k Plzni. No a co se nestalo? Jsem v prdeli. Protože jsem našel místo, takže teďka se vracím na dálnici, kde doufám, že na benzínce bude místo, kde zaparkuju a zítra se budu vracet zpátky do Plzně. Prostě není kde
není kde. Na malých benzinkách vás stát nechtějí, i když máte 12 metrů, tak vás tam nenechají stát, protože kdyby náhodou přijelo zásobování, což myslím asi tankování, tak abyste to tady nezablokoval, říkám, paráda. A takový ty kulišácký místa, který člověk chce hledat, který hledá přes jakoby Google mapy, že se to zvětšuje, a přes streeta, tak jsem se jednou vyjel, říkám, našel jsem místo, začal jsem se radovat, říkám, jo, tam by to šlo, odbočka dobrá, žádný zákaz. No a neuvědomil jsem si, že to bylo před 5 lety foceno, no a za těch 5 let samozřejmě se tam toho hromada změnilo. Takže jsem tam ani nedokázal odbočit, na to stát, takže to stejný Barry, ten mi taky poradil, tímto zdravím Barryho, nazdar Barry. Mě poradil, že taky v Plzni místo, že tam chodili do Albertu přes cestu a to, no samozřejmě parkovali tam, no ale rozhodně ne teď, protože se tam přijel a Boris tam měl 60 aut a měl tam autobazar. Plocha, která byla kdysi značená jako, dá se říct, písčitá nebo travnatá, nebo jak to říct, taková, no asfalt to nebyl, ale prostě byla taková nějaká zpevněná hlína, jo, takže tak no, takže teďka se vracím na dálnici, zaparku na dálnici a doufám, že to stihnu, protože mám 53 minut, jo, to bych stihnout měl, za 17 minut by tam měl být. Takže uvidíme. Dobré ráno přeji. My momentálně se nacházíme teď v Plzni. Samozřejmě včera, jak jsme to nesli, tak jsem zkoušel ještě volat na nakládku, jestli by mě naložili, že bych asi tady byl hodinku po té zavíračce. Paní mi řekla, že ne, že prostě do 3:30 a to je ultimátum. Takže po včerejším potom blouznění po Plzni jsme zaparkovali úspěšně a paní mě včera vlastně říkala do telefonu, že váha je od 7 hodin. Vrátnice, že mě před vrátnici pustijou třeba za 10:07. Měl jsem čas, protože jsem dneska dobře stával, takže jsem ještě tady si koupil pěkně kávičku a my teďka momentálně jedeme nakládat. Samozřejmě si musíme teďka pohlídat váhu, nakládáme nějaký železo, musíme si pohlídat váhu, ať máme do 40 celkové, i to sluníčko je nepříjemné, do 40 celkové, a což nám vychází nějakých 24,5 tuny, dejme tomu, no. Tak, tady už vidím nakladač, takže ten nám asi ukáže jak si najet a tak, takže já se potom přihlásím, protože jdu couvat a musím poslouchat, jak na mě zatroubí, tak se musím věnovat a pak se vám zase ozvu, takže to je prozatím vše. Pa. Tak, já už jsem naložený a čekám jenom, než paní udá papíry. A jsem trošku nervózní. Je to asi normální. Být trošku nervózní, mě z nějaký takový trošku z toho jakoby respekt, než prostě sedět jak pán a bez hlavě naletět do Německa. A myslím si, že asi všechno třeba bude v pohodě, se musí starat a podobně, takže doufám teda, že to máte i vy, ti, kteří samozřejmě jezdí, ti, kteří mají nějakou jako zkušenost s ježděním ven, že vždycky jste mírně nervózní, samozřejmě asi chlapi, kteří lítají do Německa tam 20 let, tak asi už ta nervozita u nich není taková, jako u který tam jezdí třeba 2 roky. Já tam jedu asi po 6. za moji říjskou kariéru, tím, že vlastně jezdím na skopce, tak jsem moc ven nejezdil. Takže jsou z toho takový trošku nervózní, říkám, hlavně je to místo, kde ještě jakoby nikdo nebyl, takže vlastně žádný jakoby rady od kolegů se nedočkal toho a jedu tam na vlastní pěst, no, takový objevování. Samozřejmě mě poradil kolega, který jezdí u naší firmy, mě poslal nějaký bod jako a tohle a říkal, že když tak mu můžu zavolat. Tak uvidíme, no. Říkám, takže počkám na vypsání papíru a potom jak vyjedu, tak vám ještě řeknu jednou takovou dobrou, zajímavou věc, co se mi dneska ráno stala, nebo respektive v noci. Takže já tady ještě crknu kávičky a skočím si pro ty papíry, ať můžeme vyjet.
Doufám, že to dneska složíme, kdyby se to dneska složili, tak si myslím, že by se dostali pochvalu od dispečera. My jsme to zvládli, protože by se ještě dokázali přijet na druhé místo, naložit a stahovat se zpátky do Česka. A tím pádem by se vrátili ve čtvrtek a ne v pátek. Takže uvidíme, jak to bude probíhat. Zatím, samozřejmě, jak já vždycky říkám, rád se v klidu usaďte a využijte a vychutnejte si tento nádherný díl s panem Honzou Skalníkem, a.k.a. Krása střídá nádheru. Podívej se na ten kníreček, mi tady krásně svítí. Mé. Tak jo, tak zatím čusík. Takže dámy a pánové, já tady mám telefon u sebe a jdeme si odpovědět na první, nebo respektive na 3 otázky z Instagramu, co jste mi psali. Rosecký David píše, kdy bude další díl, už se těším. Kamaráde, další díl bude opět v neděli, takže vlastně ty, když teďka na to odpovídám, tak vlastně ty už to vidíš. Takže vlastně každou neděli bude vycházet nový díl z mých cest. Další otázku, kterou tady máme, kolik tvoje kočka má najeto? Moje kočka má najeto nějakých 105 000, 106 000 km. A poslední, ať se trochu rozpovídáme, bude, čo budeš ještě robiť na interiéry a exteriéry. Na interiéry chci ještě zrobiť záda, polepit plasty, nějaké nasvětlení kabiny. A z exteriéru je tam to hafo, nějaký světla na spoiler ještě budu dávat, osvícení vzadu za kabinou, chci tam ještě mít lakování tam bude, takže toho je hafo. A jednu bonusovou, jestli si dáme ještě, tak si dáme 4. Tady píše Honza Němec, takže zdravíme do Českých Budějovic, Honziku. Proč jsi takový debílek? Kdyby nebyl takový debil, tak se mnou nebavíš. Takže tohle byly 4 otázky a doufám, že se vám tady ty 4 otázky líbily a vždycky každý týden, když dám anketu, tak mi můžete na Instagramu položit otázky a my si pak tady na ně v týdnu budeme odpovídat. Tak jo, to je za mě tady z otázek všechno a my jdeme dát pokračovat v jízdě, protože čas jsou peníze a peněz moc nemáme. Starec. Tak my jsme na konci našeho dalšího dne. Dojeli jsme krásně do Německa, momentálně teďka děláme pauzu. Já jsem si byl nakoupit, koupil jsem že nějaké překvapení domů. A ještě jsem dneska vlastně v průběhu dne jsem vám zapomněl říci, co se mi stalo dneska v noci. Ve 2 hodiny ráno mě zbudí hrozný hučení. Říkám, OMG, zaparkoval vedle mě frigo. Říkám, proč prostě? Říkám, proč musím mít takovou smůlu a vždycky vedle mě zaparkovat frigo. Ráno se zbudím, jdu si čistit zuby a mačkám si svůj elektrický kartáček. A zjistím, že je vybitý. Takže ne, že v noci mě budilo frigo. Ne. V noci mě hučel kartáček v políčce, protože se asi zapl v hygienické kapsičce. Panenko skákavá, prostě, to je extrém. Takže tohle byl můj příběh, nebo respektive zážitek z dnešní noci s elektrickým kartáčem, kdy elektrický kartáčem je úplně stejný zvuk jako frigo zapli. A nic, já teďka se půjdu natáhnout, mám za sebou procházku, mám za sebou jídlo a připravit se na zítřejší den. Takže zítra se opět vidíme. Čus. Dobrý den, celý den. Tak, já jsem opět zde. Po celém dnu se vám hlásím. Musím se pokárat, protože opravdu jsem byl úplně znaven. Tak máte na prostě těch uzoučkých cestičkách, na bundeskách takzvaně, máte 60, tak já jsem z toho byl hrozně, ale hrozně ulámaný. Prostě 150 km jsem měl 3 hodiny.
a byla to hrůza. Ale my už jsme naložení, máme 12:30 odpoledne, teďka tady ještě děláme úlomu pauzu, máme naložený materiál do Česka a z Vesela se můžeme vydat směr hraniční přechod, směr Liberec, z Liberce na Jičín, z Jičína na Hradec, z Hradce na Svitavy a ze Svitav na Olomouc a z Olomouce potom dále. Ale dneska nedojedeme, protože máme 5,5 hodiny, říkám, máme na 10, možná si myslím, že zastavíme v Vysokém Mýtě, by se mohli zastavit, tam mají dobrou burgerárnu, takže buď půjdeme na hamburger, anebo si dáme jídlo, co mám ještě z domu. Takže to je prozatím všechno a já se pak ozvu, jak překročím hranice do Česka. Tak zatím pa. Tak momentálně přijíždíme do Olomouce a počasí je tady úplně nádherné. Mám stěrače na plný výkon a absolutně to nestíhá. Voda tady je docela stojatá už na dálnici. No masakr. Wow, blesky. Je to mazec. Všude černo, to má masakr. Také je počasí. Ahoj, já se vám hlásím při krásném pátečním dnu. Je ráno 6:39, my jdeme složit fůru z Německa a včera ten dešť byl úplně hrozný, to bylo hrozné. Katastrofa. Člověk si pomalu nemohl ani natankovat, jsem byl mokrý jak myš. Co nás dneska čeká, co nás nemine? Jak složíme, tak se potom vracíme zpátky na Olomouc, vezeme nějakou fůru na stavbu, tak vám tam něco zkusím natočit, jestli to bude dobrá, protože jsem tam byl 2krát na té stavbě a v celku zajímavá stavba, takže vám natočím něco ze stavby, protože to je jedna z zvykládek, kterou vám můžu natočit. A potom jedeme na Šumperk a ze Šumperka potom jedeme naložit za Červenohorské sedlo a to si jedeme naložit, teď vám prozradím plán už jakoby na příští týden, si jedeme naložit na neděli a v neděli, prosím pěkně, vyjíždíme ráno směr Německo. Takže příští týden 100% bude opět nabitý a už se teďka těším. Protože to bude luxusní, jedeme ve dvou, takže to bude opět zajímavý obsah do videa. Tak jo, já frčím složit rychle a pak se vám ještě ozvu, jak půjdu s kolegou, že to Červenohorské sedlo a tak.
zatím. Okay, let's go. Tak, dámy a pánové, pro tento týden je to vše. Já jsem velmi rád, že jste se dokoukali až sem. Pokud se vám to samozřejmě líbilo, nezapomeň dát like, odběr, sdílej, komentuj. Na veškeré komentáře odpovídám, veškeré sdílení na Instagramu sdílím, opětuji a samozřejmě jsem za to všechno vděčný. Takže já se s vámi loučím a my se opět uvidíme příští týden v neděli. Takže to čekuj, příští týden v neděli 18:00, další video, už druhé z cest, bude to nabitý, máte se na co těšit. Mějte se krásně, skládejte básně a hlavně nezapomeňte na jednu věc. Jak já rád říkám, je to honička, být jednička. Šusát. She knows it's